Jak udělat takhle hezkou vlaštovku rychlou, obratnou a všelijakou. Rychlá je, dobrá je, stačí vám na to jenom papír a šikovná ruce. Vlaštovka hotová. Teď si ji porovnáme. Vlaštovky nádherně lítají a teď vám ukážeme, jak lítají. Teď vám ukážeme, jak naše vlaštovky lítají. Doufám, že se vám vlaštovky líbily a sdílejte video, dávejte lajky a odběry. Tak čau.